Ty vole, to slyšel, že se pojede to daleko, tak už se nelehnou, to vole. Yeah!
Ty vole, úplně ti stojánek, ne? Fortnite, já jsem asi 4. Jsi říkal, na to, že mají ještě. To jede, ale ne závody. Ty vole, vždycky to přestalo jet. Co, Bergoš to položil? No. Ty vole, Bergoš to položil, jo? Tamhle, jak ty vole, jak jsme jeli poprvý, tak já jsem tam jel bokem úplně, ty vole, to tam driftoval, pak jsem to potrávil. Bylo akorát na uši zůstat.
Připravte si. Víte, co je čas.
Třetí místo a čas 37,6 vteřiny je Mráza. Mráza, dva padáky za večer. Na druhém místě s časem 34,3 se umístil Román. Jo! Román má dvě dvojky. A úplně nejlepší byl Aleš s časem 31,8. 31,8. První místo. Tak, já to jízda. Jedna první pohled.